a další mistr světa z roku 84, Stig Blomqvist. Celkem startovalo z Monte Carla 53 posádek a mezi nimi jediný reprezentant knížectví Monte Carlo. I po celkové vítězství byla skvělá. Ale i v objemové třídě do 1300 kubických centimetrů se účastnili silní soupeři, například Gustavo Sambutná a Steve Blomqvist na poslední chvíli vyměnil pro něj připravený Ford Sierra Cosworth za podstatně slabší Ford 4x4. A jen Orelli byl obrovský, poněvadž se jede na jihu Francie, nelze očekávat, jestli obouvali pneumatiky z hroty, které jsou na rally Monte Carlo povoleny. Jejich maximální délka nesmí přesáhnout 15 mm a počet... Automobil klasické koncepce Ford Sierra Cosworth byl výkonově nejsilnější vozem ve startovním poli. Ale ani jeho 300 koní mu nestačilo, aby se bez pomoci dostal z takových situací. O Blomqvistově výměně vozu na poslední chvíli již byla řeč. Průběh závodu mu dal jednoznačně za pravdu. Za stávajících podmínek byl pohon 4 kol rozhodující předností. Pro diváky byla nejatraktivnější jízda Kalle Grundela, který přemíru síly svého vozu Ford Sierra Cosworth využíval k efektním kristiánkám a gejzírům sněhu. Převahu vozů s integrálním pohonem potvrzoval i čtvrtý Blomqvist. Hegemonii čtyřkolek na předních místech narušoval i Kalle Grundel se svou neskrotnou Sierrou. Stig Blomqvist, jehož krásnou jízdu všichni obdivovali. Stig Blomqvist jistě litoval, že jeho Ford 4x4 má o celých 100 koní méně než Ford Sierra Cosworth, s kterým měl původně startovat. Grundel konečně mohl pustit úzdu koním svého vozu. Posádka Stig Blomqvist a Bruno Berglund hájila čtvrtou pozici vybojovanou na sněhu a ledu. Na suchém asfaltu však výhoda integrálního pohonu nevyvažovala nižší výkon motoru. Někteří absolvovali již desítky ročníků této slavné rally. Jedou. Steve Blomqvist byl čtvrtý.